No, dokážu připravit školu, jsme hráli Dnešního Jelena, ještě víc, takže se vystřídali, zaházejí si vystřídali, pak jsme měli došli, tak jsme z toho skladku, pak jsme udělali večer jablka, tak mrkev takhle jako pušu, no jsme udělali a bylo to hezký to zničit a měli jsme čím udělat takže pak jsme nazdobili, ještě ničím jsme nazdobili, pak jsme to dali a představte si, my jsme vyhráli třeba. Takže vyhráli jsme, prostě dostali jsme odměny a to bylo všechno, takže tohle já budu končit a u dalšího videa právě tohle je první díl a budu vám vyprávět dalšího videa. Čau.